Takže já vás vítám u tohoto prvního mluveného videjka. Dneska si ukážeme můj tréninkový den. Takhle jsem si hezky čistil zuby, na snídani jsem si udělal míchaný vajíčka, jak jinak, to je moje nejoblíbenější snídaně asi. Dělal jsem si to s 5 vajcama, na pánvičku jsem si dal ještě salám, protože to tak mám prostě rád. Kafíčko, to se nemůžu odpustit. Každopádně na snídani nemůžu jíst sladký, nedělá mi to potom dobře. A jsem takovej až unavený, nevím, jak je to možný, ale takhle to mám. Po snídani jsem si šel už nachystat věci na trénink, dal jsem si samozřejmě tričko, tepláky, kraťase, bačkory, magnésko, flašku na pití a už jsem mohl vyrazit, tady už odcházím z domu. Co se samozřejmě nestalo, tak mi blikla kontrolka oleje, takže jsem se musel na první benzínce dolít. Tady můžete vidět už mou rozcvičku, bohužel není kompletní, protože jsem zapomněl zapnout natáčení, ale určitě si ukážeme v jiném videu. Při dnešním tréninku jsem se zaměřil na sílu ramen a na balanc, takže proto jsem dělal kliky ve stojce a ve stojce jsem ještě dával nohy tak od sebe, protože to znění přece jenom těžiště těla a je to dobrý na tu koordinaci s tím tělem. Dávám sem jenom nějaký ústřičky z tréninku, protože kdybyste viděli mou galerii těch videích, mám jich tam tak 30 minimálně a víceméně každý video je skoro stejný, takže byste to stejně ani nerozeznali. Jsem rád, že mám zrovna natočený tady ten konec tréninku, kdy se mi dařilo hezky roztáhnout ty nohy. Zní to hrozně, ale zrovna tohle byly dobrý pokusy, ale chvilkama jsem měl pocit, že mi prasnou třísla a rozsypou se mi koule. Naštěstí se tak nestalo a třísla a koule byly v pořádku. Tady jsem si dal z nudy ještě pár maslapů, protože proč ne? A tady se dostávám do finální části, kdy už se stojky tolik nedařily a nebylo to ono, tak jsem radši přestal a vrhl se na finální posilování, které dělám po každém tréninku. Obvykle jezdím 4 série, dělám zhyby, kliky, u opakování u zhybu mám zhruba 15, nevím kolik jich je zrovna na videu, kliky snažím se kolem 20-25. Co se týká břicha, tak dělám tady tenhle ten cvik, popravdě nevím jak se jmenuje, ale je úžasný na břicho na zpevnění středu těla, celkově toho kóru. A potom si beru ještě jednoručky, tentokrát 7,5 kg. Taky nevím jak se ten cvik jmenuje, ale taky úplně úžasný na zpevnění. Tady můžeme vidět krásný princeznovský ručičky, které takhle vypadají víceméně po každém tréninku. Při odchodu z posilovny na mě takhle bafla hezky, krásně zbarvená obloha a dál jsem si už to štrásoval hezky domů. Nyní jsme na konci videa, nezapomeňte dát srdíčko, sledujte profil a mějte se krásně. Ahoj.